Já vás vítám, milí posluchači. Je 6. března 2024 a my si povíme nejprve nějaké věci, co se dějí v Itálii. Já bych začala článkem právě ze dnešního dne, tedy 6. března 2024, který napsal jeden z mých oblíbených novinářů, Massimo Balsamo, od kterého jste slyšeli články, přeložené články minulou středu. A je tady jedna opravdu velmi důležitá věc, kterou bych chtěla říct a která mě osobně velmi zajímá a mě se i dotýká. Jistě si pamatujete, když jsme hovořili o tom nepříjemném období v roce 2020, 2021, 2022 a tak dále. Název článku zní Green Pass WHO. Nejprve poplach, pak vláda ustoupí. Perex, nemáme v úmyslu se připojit, oznámil italský ministr zdravotnictví Orazio Schillaci. O tom to je. Takže já velice ráda přečtu tento článek, protože většinu toho, co vám čtu, je opravdu spíše pohroma. Takže nejprve alarm, pak objasnění. Včera byl globální den zelených pasů, tedy těch Green Passů. Projekt zahájený Světovou zdravotnickou organizací a Evropskou unií. Ve vyhlášce Národního plánu obnovy a odolnosti Itálie, tedy, tomu se ve zkratce v originálu říká PNRR a znamená to Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, což jsem vám předtím přeložila, tedy Národní plán obnovy a odolnosti. Mluvilo se tedy o tom, že tento plán byl schválený minulý týden a byl zveřejněný v úředním věstníku. V tomto úředním věstníku je odkaz na ten zdravotní nástroj a vláda byla nucena ustoupit. Nedorozumění, které se objevilo již v tiskové zprávě z postvládního summitu, kde se uvádělo, že vyhláška umožňuje opětovné použití platformy vytvořené pro ověřování takzvaného zeleného pasu, Green Passu, validovaného na evropské úrovni, také pro další budoucí zdravotní certifikace, zejména v článku 43 ustanovení o řešení jakýchkoliv zdravotních mimořádných událostí a také o usnadnění vydávání a ověřování digitálních zdravotních certifikací, které lze použít ve všech státech, které se účastní celosvětové sítě digitálních zdravotnických certifikací Světové zdravotnické organizace. O upřesnění se postaral ministr zdravotnictví Orazio Schillaci. Já do toho článku zasáhnu teď v tu chvíli, protože chci jenom dodat, že já jsem již ve více případech o tomto ministru zdravotnictví pochybovala, protože přece jenom se účastnil i toho minulého kolečka té šarády, ale musím říct, že v několika nebo spíš ve více případech se držel celkem stranou a mimo v těchto posledních dnech, měsících v tomto období, takže za toto jsem velice ráda a pokračuji v článku.
Po schválení zákonné vyhlášky ze dne 26. února v Radě ministrů považuji za důležité objasnit, že vláda nemá v úmyslu se držet takzvaného globálního zeleného pasu WHO. Objasňuje v dokumentu v poznámce ministr zdravotnictví Orazio Schillaci. Při konverzi vyhlášky zákona bude předložena novela, která přeformuluje text a vrátí zákon zpět k objektivu PNRR, tedy k tomu Národnímu plánu obnovy. Z hlediska zdraví počínaje plnou operabilitou elektronických zdravotních záznamů. Úlevný povzdech po všem letním žvanění o nástroji, který italská levice tak miluje. Ale o co vlastně jde? Takže zde dal autor článku najevo i jeho názor, a tedy i úlevu. Takže nyní si přečteme, o co tu vlastně jde. Globální zelený průkaz, který vznikl na základě dohody mezi Světovou zdravotnickou organizací WHO a Evropskou unií loňského června, je dokumentem pro sdílení údajů o certifikaci očkování na mezinárodní úrovni. Nástroj vytvořený za účelem vývoje v návaznosti na pandemii COVID-19, systému pro použití v jiných případech, jako je například digitalizace mezinárodního očkovacího nebo profilaktického certifikátu. Jak si lze snadno představit, díky tomu, že se Itálie nepřipojila, je účast celosvětové síti certifikace digitálního zdraví WHO pro členské státy EU dobrovolná. Administrativní dohoda komise a WHO není pro obě organizace závazná. A zde jen jedna moje poznámka. Na toto jsem chtěla právě dát důraz, že to opravdu není povinné, protože samozřejmě jsem již slyšela názory, že to povinné je, ale to vám bude někdo vykládat a my každopádně víme, že to povinné není. Takže v tento moment musím říct, že ta Itálie opravdu k tomu nepřistoupila. Ale nyní pokračuji v čtení článku. Administrativní dohoda komise a WHO není pro obě organizace závazná, zatímco pokud jde o digitalizaci certifikátu, je součástí digitální strategie WHO předložené v roce 2020. Jejímž cílem je v rámci rozšíření globální zdravotní bezpečnosti, mimo jiné prostřednictvím rozvoje telemedicíny. Naštěstí se vláda rozhodla nesledovat rudou línii, jak zde píše autor, čímž uklidnila obavy a spekulace. Volba, která zcela respektuje autonomii a suverenitu Itálie, v souladu se všemi opatřeními přijatými od počátku zákonodárného sboru. Jediná vůdčí hvězda dodržení závazků přijatých z Italy. Éra, v níž působil ex-ministr Speranza, skončila a nesmí se nikdy vrátit. Takže to je celý článek a já k tomu ještě dodám, že za Legu o toto velice usilovně bojoval poslanec Claudio Borghi Aquilini, který byl od začátku koherentní a proti jakýmkoliv tlakům a povinnostem. Nehledě na to, že je to člověk, který opravdu by nejraději viděl WHO zaniknout. Takže
to je jen moje poznámka. A jdeme se podívat na další téma. Toto téma je, co se týče bezpečnosti, identity, a je to velice důležité, jelikož je to téma, o kterém jsme mluvili již v pátek ve společném programu se Soňou Zikmundovou a Martinem Dukátem. Jedná se o to, jak jsou zneužívána sociální centra a anarchisté proti manifestacím nebo prezentacím, jako v tomto případě například jde o knihu. Opravdu je to velký nešvár a v italská levice, protože tam, jak už jsem několikrát vysvětlila, levice je veškerá proimigrantská a sluníčkářská, tak se tam ještě o tom dá takhle mluvit, nicméně progresivisté využívají právě těchto figurek k tomu, aby nastolili chaos a chtějí tak právě ukazovat na středopravicovou vládu, že je neschopná a že za této vlády právě ten chaos je ještě horší, než byl. Ale samozřejmě všichni víme, jsou na to důkazy, že to je opravdu manipulované, je to lépe řečeno pilotované. Takže nyní vám přečtu, co se vlastně stalo. Porazte policii, abyste umlčeli knihu. Co na to Mattarella? No, takže tohle to je takovej název tohoto článku, který vyšel 4. března 2024 a napsal ho Franco Lodige. A Mattarella, to víte, to je italský prezident a sociální centra bojují o pochod ligy se Sylvie Sardone, napětí s policisty, v nichž dva byli zraněni. Salvini řekl hamba, takže toto je Perex. Ale nyní vysvětlím přesně, v tomto článku je to dobře, myslím si, nastíněné, napsané, co se vlastně stalo, takže já ho nebudu nijak moc měnit. Hlavně to, co tam bylo napsané, tak to určitě přečtu přesně. Takže večer 3. března 2024 byl v Miláně dějištěm silného napětí u příležitosti představení knihy Nikdy nepodřízená kroniky islamizované Evropy, kterou napsala europoslankyně ligy Silvia Sardone. Akce se konala v ulici Pádova, tedy v Miláně, na křižovatce s ulicí Dei Transiti a přitáhla pozornost antagonistických skupin, které vyjádřily svůj nesouhlas s tezemi vyjádřenými v knize Nesouhlas, který vyústil v násilí se dvěma zraněnými policisty a obvyklými potyčkami. Kniha Silvie Sardone se zabývá tématem islamizace Evropy, příběhem, který vyvolal protesty skupin patřících do sociálních center a anarchistické oblasti. Mezi demonstranty byli aktivisté ze sociálního centra Lambretta a další různí odpůrci, kteří se snažili prezentaci zablokovat protestem. Cíl se zdál jasný, zastavit, nebo ještě lépe řečeno znemožnit pokračování prezentace této knihy, protože oni tuto knihu, ten obsah, považují za bezpečnostní propagandu právě zprostředkovanou ligou. Situace se zvrhla, když se někteří z demonstrantů pokusili překonat bezpečnostní kordony zavedené policií a zahájili fyzické útoky proti policistům za použití tyčí a kopanců. Přestože došlo ke dvěma odlišným momentům napětí, přímému kontaktu mezi
těmito dvěma skupinami se díky včasnému zásahu policejních složek zabránilo. Při těchto střetech byli zraněni dva důstojníci. Zaútočili na policii, při více než jedné příležitosti se pokusili prorazit kordon důstojníků, útočili holemi, kopy a pěstmi, řekla Sardone. To, co se stalo, byla ostuda. Protest proti průvodu ligy a představení knihy byl oznámen také na sociálních sítích. Přesně tam bylo napsáno. Ulice Pádova, tedy v Miláně, je čtvrť s historií a vokací, která byla vždy antifašistická a antirasistická, čteme v online výzvě k bojkotu manifestace ligy nebo eventu ligy. Důrazně odmítáme jakýkoliv pokus o politické vykořisťování ze strany těch, kteří jako například Silvia Sardone si zkouší udělat volební kampaň na kůži obyvatel čtvrti. Odpovídáme protirasistickou demonstrací Lize, která v neděli 3. března pořádá bezpečnostní pochod s pochodněmi na ulici Pádova 91. Sejdeme se v ulici Pádova na rohu ulice Dei Transiti v 18 hodin, abychom si nárokovali právo žít v inkluzivním městě pro všechny lidi. Zveme vás proto v neděli ke společné účasti na antirasistické a solidární ulici Pádova. Takže toto bylo napsáno na sociálních sítích vlastně dříve, než se tato událost konala, aby se právě stačili tito antagonisté, anarchisté či členové různých sociálních center, co si budeme povídat dál, jaký to jsou lidé, aby se stihli zorganizovat a udělat prostě brajgl. Politická odezva na střety na sebe nenechala dlouho čekat. Matteo Salvini použil svůj profil na Instagramu k důraznému odsouzení násilných činů a zdůraznil, že takové chování je nepřijatelné, zejména pokud je namířeno proti policii. Ostuda, napsal na sociální sítě. Nepřijatelné kopance, údery a násilí páchané na ženách a mužích v uniformách, k nímž chováme naši úctu, solidaritu a vděčnost. Očekáváme, že všechny strany udělají totéž, rychle a bez nejasností. Na druhou stranu Silvia Sardone ukázala prstem na milánské vedení města v čele se starostou Beppem Salou, samozřejmě jak jinak než Partito Democratico Beppe Sala. Progresivisté, liberální, levičáci, a vyzvala je, aby se distancovalo od násilí a zastavilo jakoukoliv formu podpory sociálních center obviněných z propagace nezákonnosti neboli ilegality a chování, jako by byly pány čtvrtí prostřednictvím forem levicového extremismu. Otázka je tedy jediná. Vzhledem k rychlosti, s jakou prezident republiky odsoudil bití obuškem studentů v Píze, aniž by čekal na vnitřní vyšetřování policie nebo justice, bude mít také co říci o násilí antagonistů proti agentům seřazeným k obraně nejdemokratičtějších událostí. Vzhledem k tomu, že připomněl důležitost ochrany, svobody veřejně vyjadřovat názory, jako v případě Silvie Sardone,
bude mít čas obviňovat sociální centra ze snahy umlčet poslance. Čekáme tedy na nějakou tu poznámku nebo výrok podepsaný Sergio Mattarella. A k tomu ještě tedy dodám, že o tom, co se stalo v Píze a na co se zde tedy navazuje, o tom jsme také mluvili minulý pátek a já jen pro připomenutí řeknu, že tam zase samozřejmě ti samí aktéři, tedy ale v Píze, to znamená sociální centra, antagonisté, různí anarchisté, udělali jakousi demonstraci za Palestínu a tak dále a vyloženě jako spousta studentů, že jo, a vrhli se tam vyloženě zase na policisty, tato demonstrace nebyla povolená, že jo, takže tam ty policisté zase utvořili takový ten kordon a oni zase opět si mysleli, že si mohou všechno dovolit, tyhle ty členové těchto různých organizací a prostě se zase na ty policisty nějakým způsobem vrhli. No a pak se divili, že teda dostali obuškem a prezident se k tomu nevhodně vyjádřil okamžitě s tím, že teda ty policisty jakoby ve výroku odsoudil za nějakou tu jakoby nepřiměřenou jakoby obranu či prostě zákrok spíš, abych to řekla dobře. No tak, takhle jsme prostě dopadli. V Itálii bohužel celý levicový blok, progresivistický blok, nějakým způsobem stále drží ochranou ruku nad těmito delinquenty, takže asi takto. A nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury a jedná se o tiskovou konferenci SPD a je to na téma hlasování o podpoře války na Ukrajině, zdražování bydlení a léků, zvyšování poplatků na pohotovost. Takže opravdu velice důležitá témata, takže tímto vám přeji pěkný poslech. Dámy a pánové, hnutí SPD jako jediné ze všech českých politických stran hlasovalo minulý týden v Evropském parlamentu proti dalšímu zasílání zbraní na Ukrajinu a posílání peněz Ukrajincům. Bohužel i kvůli europoslancům ANO a KSČM usnesení prošlo. A když se podíváme na to, kdo jak hlasoval u tohoto velice důležitého hlasování, tak paní poslankyně, europoslankyně Konečná za KSČM nehlasovala vůbec. Tři europoslanci za hnutí ANO se zdrželi a europoslankyně Charanzová a Dlabajová, zvolené za ANO, tak hlasovali aktivně pro toto usnesení na podporu Ukrajiny. A všichni europoslanci za vládní pětikoalici také hlasovali pro a jediný europoslanec za Českou republiku, který hlasoval proti, byl europoslanec SPD Ivan David. Potvrzuje se, že hnutí SPD je jedinou českou opoziční stranou v českém i evropském parlamentu. Děkuji, téma doplní i europoslanec Ivan David. Já bych chtěl konstatovat, že ta rezoluce má velmi vážný obsah, protože jediné východisko, které uznává, je mírový plán Volodymyra Zelenského, který je naprosto nerealistický, protože předpokládá návrat všech území do doby před rokem 2014 a zejména prosazuje dodávku útočných zbraní, včetně například raket Taurus, které mají dosah 500 kilometrů, to znamená, že jsou schopny zasáhnout nejenom Krymský most, tak jak o tom hovořili němečtí generálové v tom záznamu, který byl získán z jejich porady, ale jsou schopni zasáhnout také Moskvu. Takže v podstatě ti poslanci, kteří hlasovali pro eskalaci války s velkým rizikem konfliktu velkého rozsahu, prostě třetí světové války, takže s tím v žádném případě nemohu souhlasit, musíme se chovat odpovědně. A já k tomu dodám, že hnutí SPD chce mír a normální životy a nechceme válku a bídu. Děkuji, další téma představí místopředseda hnutí Radim Fiala.
A podívejme se na Českou republiku. Náklady českých domácností na bydlení loni kvůli Fialově vládě vzrostly o 22% a od roku 2021 dokonce o 55%. Čím dál větší množství občanů má problémy s jejich včasným a pravidelným splácením, přičemž větší potíže mají jednotlivci a rodiny žijící v nájemních bytech. Hlavním důvodem tohoto stavu jsou vysoké ceny energií, u plynu meziroční zvýšení o 44%, u elektřiny o 26% a vodného stočného zvýšení o 12%, proti kterým tato pětikoaliční vláda nikterak nebojuje. Výdaje českých domácností na bydlení potom takto nadprůměrně rostou už 3 roky v řadě. Od roku 2021 již celkově o 55%. Měsíčně přitom české domácnosti v loňském roce vydali za nájemné a energie v průměru 12 251 korun, tedy téměř třetinu jejich čistých příjmů. Celkem 21% českých domácností vnímá náklady na bydlení jako velkou zátěž. V případě domácností žijících v nájemních bytech je to 35%. Češi tak i nadále chudnou. Statisíce občanů, včetně poctivě pracujících, nejsou schopni hradit náklady na bydlení bez pomoci sociálních dávek. A to znovu opakuji i ti, kteří pracují. Zrušen byl i projekt půjček na bydlení českým pracujícím rodinám. Zavedení výhodných půjček na bydlení pro pracující rodiny je mimo jiné jedním z klíčových programových bodů hnutí SPD v oblasti bytové politiky. Takže se hlásíme k tomu, že bychom postupovali naprosto opačně než tato pětikoaliční vláda. Současná asociální vláda Petra Fialy z ODS nehájí zájmy našich občanů a měla by tak podle našeho názoru okamžitě skončit. Fialova vládní pětikoalice představila jejich návrh v uvozovkách důchodové reformy. Fialova vládní pětikoalice navrhuje zvýšení věku odchodu do důchodu bez omezení a snížení důchodu. Hnutí SPD s tím nesouhlasí a budeme proti tomu bojovat. A nyní požádám, aby mě doplnila poslankyně SPD Lucie Šafránková, která to u nás má v gesci. Dobrý den, dámy a pánové. Já navážu na pana předsedu, protože se nejedná o opravdovou důchodovou reformu, ale o soubor parametrických změn, které jsou pro nás zčásti nepřijatelné a které vůbec neřeší budoucí udržitelnost důchodového systému. Naprosto odmítáme vládní záměr zvyšovat věk odchodu do důchodu nad současných 65 let bez jakéhokoliv omezení. Tento návrh v poslední době kritizovalo i Ministerstvo zdravotnictví a Česká demografická společnost. Stejně tak zásadně nesouhlasíme se snižováním nově přiznaných důchodů od roku 2026. Ministrem Jurečkou představený výčet náročných profesí, u nichž bude nárok na dřívější odchod do řádného důchodu, považujeme za neúplný. Budeme od pana ministra žádat předložení relevantní studie o dopadech rizikových faktorů a výkonu náročných profesí na zdravotní stav. Ohledně změn v nastavení důchodového systému se vláda zaměřuje pouze na snižování výdajů a budoucích důchodů. My naopak říkáme, že zásadní je zaměřit se na boj proti vysoké inflaci a na získávání příjmů z důchodového pojištění bez zvyšování jeho sazeb. Z dlouhodobého hlediska jde o systematickou prorodinnou politiku a podporu porodnosti, z krátkodobého pohledu pak o umožnění řádného zaměstnávání lidí v exekucích, o zvyšování mezd či o minimalizaci zaměstnávání na tzv. Šedém trhu práce. Zde vidíme rezervy v řádu až stovek miliard korun ročně. Děkuji. K aktuálním problémům ve zdravotnictví se vyjádří poslankyně Kahanová. Návrh některých zdravotnických zařízení na zvýšení poplatku za pohotovost na 500 nebo dokonce až 2000 korun je nemyslitelný. Nemocnice po celé republice se potýkají s problémem, že řada lidí pohotovosti nadužívá, jelikož v současné době nemá každý občan dostupného praktického lékaře a s nedostupností odborných lékařů je to ještě mnohem horší.
Pacienti pak tuto situaci řeší návštěvou pohotovostí nebo urgentních příjmů. Navýšení poplatku za pohotovost by vedlo k tomu, že návštěva pohotovosti by se stala absolutně nedostupnou pro nízkopříjmové skupiny, jako jsou matky samoživitelky, důchodci anebo invalidní důchodci. Odložení pak takové návštěvy by mohlo ve vážném stavu mít fatální následky. Jediným řešením je dostatečná síť praktických lékařů pro dospělé a děti a odborných lékařů. Jen tak se může minimalizovat nadužívání pohotovostí a urgentních příjmů. Za nedostupnost zdravotní péče je zodpovědná Fialova vláda a ministr zdravotnictví Vlastimil Válek. Dále bych se zmínila o růstu cen léků. V České republice rostou ceny léků nejrychleji v celé Evropě. Vyplývá to z aktuálních údajů Statistického úřadu Evropské unie, Eurostat a Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD. Dle Eurostatu došlo v období od roku 2015 do roku 2023 v České republice ke zdražení léků o 29%, což je druhý největší nárůst v zemí Evropské unie, kde je za tuto dobu průměr zdražení léků na úrovni 12%. Dle studie OECD, která zahrnuje prodej v lékárnách i náklady na léčiva v nemocnicích, vzrostly ceny léku a léčiv v České republice za sledované období o 50%, což už je jednoznačně nejvíce v celé Evropě. Všechny tyto průzkumy poukazují rovněž na to, že v oblasti léčivých přípravků patří Česká republika mezi rozvojové země. Fialova vláda a ministr zdravotnictví Vlastimil Válek za TOP 09 tento negativní stav nechtějí řešit a jen mu pasivně přihlížejí. Fialova vláda dokonce od letošního ledna zvýšila DPH na léky, což ještě zesílilo jejich cenovou nedostupnost. Hnutí SPD dlouhodobě apeluje na to, že je třeba provést aktivní lékovou politiku, zvýšit domácí výrobní kapacity v oblasti léků a léčiv a využít i veškeré možnosti regulace jejich cen a kontrolních mechanismů státu. Všeobecná nedostupnost základních léků a léčiv je dalším z řady mimořádných závažných selhání Fialovy vlády a proto by vláda Petra Fialy měla podat demisi. Děkuji. S příspěvkem vystoupí ekonom Petr Mach. Dobrý den, já bych se chtěl vrátit k migračnímu paktu. Vy asi víte, že česká vláda za svého předsednictví v EU ten migrační pakt aktivně ho prosazovala, hlasovala pro něj na posledním jednání, kdy se jednalo o tom, v jaké podobě bude ten migrační pakt postoupen Evropskému parlamentu, tak se vláda alibisticky zdržela. Já chci říct, že jádrem toho migračního paktu jsou migrační přerozdělovací kvóty. Ty kvóty tam jsou, to je podstata toho návrhu a vláda v tomhle vlastně veřejnosti lže, protože vláda za peníze daňových poplatníků rozjela takzvaně informační kampaň, kde na plakátech, na webu, který dokonce nazvala nenaletit.cz, říká, migrační pakt neobsahuje kvóty. A ten migrační pakt kvóty obsahuje, je to jeho jádro. Tak já nevím, jestli ministr Rakušan jenom tak oklamal vládu, anebo jestli to bylo všechno s vědomím premiéra Fialy, ale chci vyzvat vládu, aby aktivně hlasovala proti, až bude to finální hlasování. Tady se rozmohl takový nešvar, že se říká, teď už to bude jenom formalita. Ne, teď bude to finální hlasování, zhruba 23. dubna v Evropském parlamentu a poté znovu na radě. A chci vyzvat vládu, aby hlasovala aktivně proti. Děkuji. K prioritám se vyjádří poslanec. Tak dobrý den. V tom minulém týdnu tady zarezonoval dokument ministerstva vnitra o prioritách bezpečnostní oblasti plánovaných na rok 2024. Je tedy adresovaný krajským ředitelstvím v České republice a v dokumentu je zmíněno několik oblastí, například bezpečnost, plynulost v dopravě, na dálnicích, předjíždění, boj proti drogám. Ovšem mě tam zaskočila opatření v souvislosti, cituji, proti skupinám s odlišnými ideovými postoji. Pokud to tedy dobře vnímám, tak ministerstvo vnitra by chtělo zavést jakousi ideovou policii a podobně jako komunistický režim by chtěli monitorovat občany s nevhodnými ideovými postoji a za ně je kriminalizovat.
S tím SPD rozhodně, ale rozhodně nesouhlasí. A je tedy jasné, že nestrannost příslušníků a apolitičnost policejního sboru je základní hodnotou Policie České republiky. Stojí to dokonce i v jejím kodexu. No a já bych se tady rád zeptal pana ministra vnitra Víta Rakušana za hnutí STAN, zda to opravdu myslí vážně, zda tady chce zavádět opět takovéto politizované moresy. Tak, já bych na to doplnil. Tak ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN a premiér Fiala z ODS a pětikoalice již ukázali, jakou mají představu pod pojmem opatření proti skupinám s odlišnými ideovými postoji. Tady spolu s námi stojí europoslanec SPD, pan doktor Ivan David, kterému právě na pokyn Fialovy vládní pětikoalice a ministra vnitra Rakušana vypli jeho web s názvem Nová republika, protože tam měl názory, které nevyhovují Fialově vládní pětikoalici. Takže tuhle tu totalitu a cenzuru, kterou tady chce zavádět Fialová vládní pětikoalice, my s tím nesouhlasíme a je to jedno z našich témat i pro volby do Evropského parlamentu, protože chceme zachovat situaci, kdy nebude cenzura, kdy nebude názorová cenzura a bude možnost svobodně říkat oponentní názory. Ještě závěrem bych požádal ještě jedno o slovo poslankyni Lucii Šafránkovou, protože je tady ještě jedno aktuální téma na dnešní schůzi, na schůzi poslanecké sněmovny, a to je problém příspěvku na péči. Ano, já dnes budu opět podávat návrhy na zvýšení příspěvku na péči lidem se zdravotním postižením závislým na pomoci jiných osob. Za zvýšení těchto příspěvků bojuju za SPD už čtvrtým rokem a podala jsem k tomu postupně i dva návrhy zákonů. Aktuální vládní návrh na zvýšení těchto příspěvků je naprosto nedostatečný a nespravedlivý vůči občanům v prvním stupni závislosti, kterým nechce Fialova vláda přidat ani jednu jedinou korunu, přestože se jim příspěvek na péči nezvyšoval již 8 let a činí mizivých 880 korun měsíčně. I vládní návrh na zvýšení příspěvku na péči lidem ve druhém stupni závislosti jen o 500 korun měsíčně je naprostý výsměch. Proto podávám 5 pozměňovacích návrhů, jejichž cílem je v různých variantách zvýšit příspěvek na péči dětem i dospělým v prvním i druhém stupni závislosti. Například příspěvek na péči v prvním stupni závislosti pro dospělou osobu navrhuji v ideální variantě zvýšit z 880 měsíčně na 2640 korun. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, Český rozhlas. Česká televize. Dobrý den, zvýšila Česká televize. Díky kolegovi, já jenom bych navázala na příspěvek na péči. Jak očekáváte debatu tady ohledně tady tohoto bodu, hnutí ANO, taktéž připravují některé své pozměňovací návrhy, třeba přijatelné to zvýšení v prvním stupni na úrovni 2000 korun za vás. A další otázka, ta se týká toho programu obecně, budete navrhovat vy jako SPD nějaké mimořádné body, jaká to budou témata? Tak já se vyjádřím k tomu příspěvku na péči. Já budu nabízet 5 pozměňovacích návrhů, jak už jsem říkala, které se budou týkat zvýšení prvního a druhého stupně závislosti a podávám ho v několika variantách. Za nás ta ideální varianta by byla ho navýšit na 2640 korun, v druhé variantě je ten první stupeň na 2000 a tak toto máme ještě po nižší částky, tak abychom pomohli těmto nejzranitelnějším skupinám občanů. Tak, co se týče bodů programu schůze, tak určitě navrhovat budeme. Navrhnu bod, který se bude týkat, jak už jsme tady avizovali, rostoucí ceny léků, které rostou nejrychleji v celé Evropě. Fialová vláda dlouhodobě neřeší nejenom nedostatek léků, ale i ty drahé léky. A druhým bodem bude, což tady už místopředseda Radim Fiala sdělil, budou ty procesy zvyšující náklady českých domácností. My to navrhujeme pokaždé, ale jak to chce teda vláda řešit? Oni nedělají vůbec nic. A k programu schůze si radím. No tak jsou tam samozřejmě ještě další témata. Čeká nás asi další stávka zemědělců, tak se zeptáme, jak to chce vláda řešit, protože ty jejich problémy jsou velmi závažné. Například ten dovoz zemědělských komodit z třetí zemí. Podle mě proti tomu vláda nic nedělá, naopak jako
se hlasuje pro, aby se dále proudila ukrajinská pšenice a hovězí z třetích zemí a podobně, takže naši zemědělci se nemůžou dostat na trh. A jestli vláda chce něco dělat opravdu s tím Green Dealem, protože pro ty zemědělce je to velký problém. A myslím si, že ani ministr Výborný s těmi zemědělskými svazy nedospěl k žádnému konsenzu ani kompromisu, takže budeme se určitě na tyto věci ptát. Děkuji, vidím Český rozhlas, prosím. Vojtěch Tomášov, Český rozhlas, hezké odpoledne. Já bych vás ještě poprosil o reakci na aktuální kauzu tenisového svazu a v té souvislosti fungování Národní sportovní agentury. Funguje podle vás tato organizace správně, má důkladně transparentní kontrolovat přidělování dotací a možná má v této podobě vůbec smysl za vás? My jsme pro vznik Národní sportovní agentury nehlasovali, protože za prvé to pro nás byl jakoby nový úřad. Říkali jsme, že by to zvládlo určitě ministerstvo školství na úrovni nějakého odboru, nemusel vznikat nový úřad se svými řediteli, náměstky a představenstvem a dozorčími radami a dalšími věcmi. Takže podle nás je to spoustu dalších lidí, které se v Národní sportovní agentuře zaměstnali. No a co se týče dotací, tak dotace samozřejmě jsou problém a musí se vytvořit takové kontrolní mechanismy, aby se nemohly zneužívat. Ale znovu dopředu říkám, je to prostě velký problém a obávám se, že kdyby dotace byly tam či tam nebo na jiném úřadě, tak vždycky ta kontrola bude nejdůležitější věc. Děkujeme. Čerpali jsme vymezený čas. Děkujeme za pozornost. Děkujeme, nashledanou.